Krásný den. Vítejte ve Štrbici, kde pro vás mám tuto zajímavou nemovitost. Dům prošel citlivou rekonstrukcí, která skloubila moderní bydlení a zároveň si uchovala ducha venkovského stavení z 19. století. Celková plocha pozemku je téměř 4,5 tisíce metrů čtverečních, takže prostoru je tady opravdu dost. Dominantou zahrady je wellness koutek s posazením a tahle stylová sauna se sprchou a odpočívárnou. Vytápění zajišťují kamna na dřevo, takže po večerech vám může být pořádně horko. Posezení může hostit i náročnější oslavy, jelikož vybavení zde zůstává, včetně udírny a pece na pizzu. A když jsem říkal wellness koutek, tak výřivka tady rozhodně nesmí chybět. Toto a mnohem více vám rád osobně ukážu na prohlídce.